Tatry, Tatry, jsou to naši bratry. A už vyjíždíme na skalnaté pleso. Tady je Mateo v televizi, Nikolásek v televizi, Lucinka v televizi. A dědeček za kamerou. No víš, dědeček, že jsme tady. Tatry, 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 už jsme naši bratry. Celý pejzky. Tak a jedeme na skalnaté pasy. No už nastupujte. Dědeček vždycky lyžoval. Tak a vlastně tady nafilmovat v kabince. A tak ještě takhle ven. Ať je Slavie. Solisko, lanovko, nahoru, tady přes ten kopec budeme přelízat. To jsou jaký lidičtky, dívej, víš je?